Michale, v pěti chceme taky 48 sekund. A máte to tak na, do VIP lože na Wimbledonu a ještě vám zbyde i na svatební cestu 1 000 000 korun. Je tam 1 012 000 sekund. Naprosto upřímně, měsíc, než jsem sem šel, tak jsem přesně říkal, uvidíš, jaký budeš pecháček a budeš mít vědět hned na začátku. Ano, no tak to uhodla. Tak, asi jsem vědma a začnu zatím živit. Ano, ano. Karpáně, vyčítal bych si do konce života, kdybych to neskusil, jdeme do milionů. Michale, výborně! Budeme hrát proti všem lovcům s náskokem 12 sekund o 1 000 000 korun. Přišel čas zjistit, jestli máte na to porazit naše lovce. Souboj začíná. Michale, pravidla jsou vám jasná? Ano. Připraven? Ano. Tak moc držím palce. Váš čas startuje teď. Kentaur je podle pověsti napůl kůň a napůl co? Člověk. Správně, lovci. Doplňte pseudonym zpěvačky Lana Del. Václav. Správně, Michale. Americký ex-prezident Obama má které křestní jméno? Barack. Správně, lovci. Letovisko Baška Voda najdeme ve které Jaku. Zemi? Chorvatsko. Správně, Michale. Jak dlouhý je nejkratší běh v atletickém desetiboji? 100 metrů. Správně, lovci. Film Pretty Woman se odehrává hlavně ve kterém městě? Jiří. Los Angeles. Správně, Michale. Úplný neúspěch označíme na F jak? Fiasko. Správně, lovci, který z bratří Čapků se narodil v Hronově? Jiří. Josef. Správně, Michale, na kterém poloostrově teče řeka Tibera? Apenický. Správně, lovci, král Fridrich Falcký zemřel ve kterém století? Viktorie. 17. Správně, Michale, ve kterém městě sídlila továrna Opavia? Opava. Správně, lovci, hudbu k písni Lásko má já stůňu napsal Karel. Dagmar. Svoboda. Správně, Michale, v Ivančicích se narodil bavič Vladimír. Menčík. Správně, lovci, syna Rose ze seriálu Přátelé se jmenuje jak? Jakub. Ben. Správně, Michale, zralé ovoce kaky má jakou barvu? Oranžovou. Správně, lovci, které roční období symbolizuje Morana? Viktorie. Zimu. Správně, Michale, škvor obecný má kolik nohou? 6. Správně, lovci, jak se nazývá nejhlubší jezero Afriky? Jakub. Tanganyika. Správně, Michale, automobilka Mitsubishi pochází ze které Japonsko. Země? Správně, lovci, ze kterého stromu pochází bobkové listy? Viktorie. Pavřín. Správně, Michale, z modré agáve se vyrábí který alkoholický nápoj? Urakao. Tequila. Ze které dnešní země pochází Valčí? Rakousko. Správně, lovci, fotbalista George Hadži reprezentoval Jakub. Kterou Rumunsko. Zemi? Správně, Michale, co v psychologii znamená zkratka IQ? Inteligenční kocient. Správně, lovci, které náboženství a je to tam! Je to tam! Je to tam! Já bych ho šel taky obejmout. Nebe z kebyt, jo? Ale perfektní. No, vidíte, vítejte mezi milionáře, Michale.